Alebo... Co? Starting, tak jo. Je tam starting? Počkej, já musím na play. Jo, asi jo. Vypadá to, že teďka to jde líp. Furt to je zpoždění. To je zpoždění zase. Ale to asi bude furt. Asi jo, no. Tak je, hele, mě to je jedno, já to pozorovat nebudu, já to vypnu. Jo, no. A já jsem ve hře a čekám na tebe. A teda jde normálně na Rexe nebo na Alo? Ty vole, framey, detektor 141%. To je strašně zbržděný, vole. To není dobrý. To neřeš, že je to zpožděný, to já, tak se musí zajímat. Vole, servery jsou plný, to si děláš srandu. Jako, to není úplně. Tak já se zkusím dostat do Alo a ty se zkusím dostat za mnou. To nefunguje tak, abych si, jako, abych si představoval. No, a chceš Alo nebo Rex, řekni mi to rychle, že někam dostanu. Čekej. Já už teďka nenastavím. Frap si, když už jsem live. Je tam furt starting soon? Jo, já se bych byl. No, to by byl každý. Je tam furt starting? Já to já už to vypla, protože mě se jak to slyším opožděně. No vlastně, chápu. Mě to vadí, jak se slyším dvakrát, víš. Mě stačí se slyšet naživo. Čekaj, já se musím podívat teda na, k sobě na mobil. Co se tam děje? Řekni mi Rex nebo Alo, prosím, mluv, bože mluv. Vydrž. Nebo něco úplně jiného. Bylo? Ne, kera to. Jdem za Alo a bude prdel, budem umírat. Proč to nefakčí? Mám se podívat, jestli tam máš hru, jo? No tam nic nebude, tam je furt starting. Možná, že mám na pip počítač. Že? Že mám asi na pip počítač. Hele, už to jde. Už jsi ve hře. Akorát ten chat bych si bejte vodla teda někam trošičku jinam, jako. Nebo to tam já si hlavně ten chat úplně vypnu. No, to bude lepší, když ho úplně vypneš. To je spoždění jako svině, to tak co no. No, tak ti to srát nemusí, tak si vypni zvuku toho a víc to neřeš. Teď mě to nevadí, já ho neslyším, ale je to spoždění. Já to koukat tím pádem nemůžu. OK. Já chci něco zkusit, počkej. Tak jo. Máš tu hru? Jo. Něco zkusím, jo. Sledovat. Takže si dá sandbox, jo? Ne, na Alosaury půjdem. Já jsem vzal samý jméno, ale tak to je jedno, že tak chcípnu a pak... Já jsem tam dala sledovat a nic ti tam neukázalo, jakože bych byla follower. Ne jo. Za to! To je divný. Zkus si to. Tak, já ti vybírám na Twitchi a zkusíme se teda na Alo dostat, jo? Že jsou plný servery. Ale podívej se schválně, jak to vypadá, jestli to, to seká, nebo jak to, jaký to je. Teď jsem to vypla, já tě kopu. Ok, v pohodě. Ani ne, mě by zajímalo, jestli tam budeš slyšet taky, no, ale asi jo. Jsem tam slyšet, jo? Slyšela jsem se tam asi tisíckrát. Pohoda. Tak cajk.
No, že hru máš reklamu, normálně vidím hru. Hele, už jsi nový follower. Kamera se ti seká. Vítej, jsem Luna 11. Jo, naskočil. Jo, už se vidím, to je hustý. Čau. Jo, jde to dobře. Je to pěkně. Je to pobožděně, ale to mi nešlo. Pohoda. Já už asi vím, jak to funguje. Ale se to celkem vyladilo. To vyladí. Jenom nechápu jednu věc. Když udělám trošku reklamu. Jsem nasrala mladýho. Jo. On si kupuje každý den noviny Blesk a hraje ten trhák, ne? Jak strhneš ten papírek, jestli si vyhrál. Neznám, neznám ani. No, prostě máš noviny Blesk, že jo, a úplně na pitulní straně máš takovou trhákovou jako lepící pásku a tu strhneš a tam máš druhý strany ráfla, jestli vyhraješ nebo ne. On si kupuje každý den a nic. Já jsem ho jednou vypukla, koupila jsem si je já a dal jsem tam 5 kg na elektroniku. Ty vole. To by byl taky nasranej. Ten jsem se jde nemluvil. Se nedivím jako. Tak víš co, každý den to zkouší třeba. Prostě a ty jednou a hnedka. Ale on kolikrát si koupil i ty noviny dvoje, jo? Prostě. No vlastně, jo. A jo, jednou jsi si koupil dvoje. No, ale měl si dvoje a nevyhrál jsem prostě. No, no bylo tak to má no. Štěstí a lásce tohle, aspoň. Já to strhla ještě v Lidlu, ten Kristu, takže hrozná trošku. Což je jiná, že Lidl je strašný hláš, jo. Každopádně je to plný úplně. Musím to zkoušet, no. To hrozný. Teď strajíme hodinu tím, že se hlavně, že ráno tam nebyl nikdo, ale jako fakt... Jsem zvědavý, jestli se mi to uloží. Mělo by teoreticky, no. Takže to bude jako video, jo. No tak ono se to většinou ukládá, když to nastavíš, jo. Uvidíme. Tak poslouchej. A nemám pití. Já jo, heč. Ale taky už mi dokází. Já to zkusím ještě jednou. Top. Mimochodem, jestli se připojí dřív než já, tak jsem v bridge, ne, jo? Nic, ty vole. Ale jednou někdo odejít musí, jako. Jo, každou chvíli si myslím, že někdo odejde. By bylo fajn, kdyby třeba spadnul server, víš? Hm. Každopádně bych chtěl si zahrát ještě ten Kingdom Come. Co to je? Neznáš Kingdom Come? Mm-mm. Česká hra. Nedávno vyšla. Mm-hmm. Středověká. Mm-hmm. Je fakt pěkně zpracovaná, ale pěkně zabugovaná. No server found? Hele, že by spadli? Spadli? Myslím si, já ho tam mám. Tak nic. Mohli by, ale no. Teď jsem byla já na found nic, ty jo, furt. Smůla, to jsou plný. To je dobrý stream. Asi pustím na mobilu. A pustím? Pustím? No to vidím jako všechny. To není moc dobrý vidím. Jako, nebudu čekat 2 hodiny jako. Nebo to ale nemůžu jako. Ale vypadá to, že to stabilizovalo konečně. Jo. Já bych to, že to nepíše žádný ty vykřičníky. Podpoždění. Přinesová rychlost. Chláně, já se tě jdu najít. Nechci Prime, hergo. To spoždění tam asi bude furt, no. Nevím, těžko říct. Já
Já na tebe koukám. Stalker? Jeden stalker, nikoho jiného to nemám. Hlavně mi to vůbec neukazuje, kolik tady je lidí. Hele, já se slyším ale dost nahlas. Jo, však to seš nahlas, no. Celkem. Můžeme jít za Rexy, je tam volno. Hele, já se slyším dost nahlas. Co? Co ty na to? Jdu do Rexy, zkouším to. To je možná lepší nápad. No, paráda. Se připojil. Asi jsem se dostala, počkej. Taky. Počkej. Ale jsem nechtěla být Rex dneska. Jsem chtěla umírat. Tak můžeš umřít, neboj. Ne, nemůžu. Já neumřu na Rex, jako s tím nepočítej. To nepřijde, nepřipadá v úvahu. A jestli jo, tak můj úžasný bluesminový počítač letí z okna, udělá mu hezky pápa. No ale počkej, když umřem za Rexe, tak aspoň budeme něco natáčet 8 hodin. 8 hodin? No, 8 hodin roste, že jo, Rex. Jako růst, no to napomeň. Můžeme natáčet 8 hodin. Jsi ve hře, protože já jsem tam, když se skončil dosledně. To bude každý zajímat. Hele, jak máš se připojíš, tak ti potřebuji něco sežrat, ale jako akutně. Už se připojuju. Tak jo, dej mi 5 vteřin, než se připojíš, já jsem hned zpátky. Jo. Tak čus, vačáci a vačice. Dáme si dial. Za Rexíky. Premiéra streamu. Ale. Jsem se lognul a zrovna tady je týpek. Pěkný. Možná že to je Luna. Asi jo. No, to vypadá, že to je Luna. Jsi ve hře? Jo. Paráda. Jsem tu, před tebou. Já jsem si říkal, jestli jsi ty nebo ne. A kdo by to asi jiný byl? Tak já nevím, tak mohu tady někdo kempovat, viď? Jo, tak jsem kempovat někam jiném, já mám hlad, to určitě taky, že? Ne, já jsem plný, já jsem hrál totiž. Ty jsi, ty. Zlámaný nohy tu dlouho nebyly? Jsem hrál, no. Ty hrál jako bez země, jo? Ale Kari je online. Admin je online. Jo no. Marshall. Petra, kecáš. Aha. Jo. Na bude za Rexe. Já jí bát nebudu, hele, to je čeho zázní. Hele, dívej. On prostě jde bez země, vůbec to jako nezajímá. Máš zapojit u toho Twitchu, ale? Já se tady na něco dívám. Co? Nemáš Twitch to zaplay, viď? Ne, mě by to do toho hrozně kecalo, mě by to Už nemáš fotku to u svého dinosaura, ale vzhledem k tomu, že to seš ty, že streamujeme spolu, tak si tam tu tvoji fotku zapnu. Já jsem si to, že vypnul avatara, víš? Já mám taky jenom jméno, hele. Já jsem taky... Víš jo, já ti ho zapnu. Jo, když budem spolu nahrávat, tak ho budem zaplý, a když budem s více lidmi, tak se vypnem. Tak já si jména ale nechávám, že jo, protože to já bych taky nakoukala cizí lidi, nebo naopak nakoukala ty svoje. Jo, ne. Však jméno si nechává, to jasný. Když bys se pak nenašla, že jo. To je ještě nevychytaný, já si myslím, že to možná ty vyváři nějak změní. Já myslím, že takhle to je dobrý, že jako můžu se znovu, když tam budeš mít. No ne, tak, ale bych si vypl jméno i avatara a zapal bych si třeba prostě jenom druh toho, že třeba Allosaurus, to je. Víš, jakože by to bylo neutrální. Můžeš nechávat buď jenom avatara, nebo buď jenom jméno, no. Právě, no. A když máš to, když to někdo vylíhne, tak máš u ní takovou tu špičku, jakože je tvoje rodina, že jo. Jo, no.
Ale víš co, abych mohl udělat jednu věc, já bych mohl, že víš co, já jsem mohl dát na Facebooku, že mám live stream, ale na Facebooku nikoho nemám ještě. Tak je to úplně jedno. Nula. Počkej, dej to tam na Facebook. Tam stejně nikoho nemáme. A nikoho málo. Dej to tam. Dej to tam, já něco vyvedu totiž. Teď to tam skopíruju. Potřeba sdílet nějakým způsobem. To přes ten mobil to ne, nevím, jestli to jde, víš. Drž. No to nasdílej ty, jestli můžeš. Já už jsem sdílela. Hele, sdílet odkaz. Už to sdílíš? Jo, akorát jsem si to na někoho poslala. Drž, já musím to uploadnout. Už to tam dal, že je živý vysílání? Ne. Ale můžu to tam dát. Tam dej. Já to tam dej, já to rovnou sdílím, že jo, to živý vysílání. Ale koukám, že... To sdílím na svůj účet jenom. Třeba bych to sdílel na účet Dial, že jo. A to nevím jak. Sdílet odkaz na kanál, bych chtěl skopírovat nějaký odkaz, to nejde, co? Jo, ale to je to, to. Kopírovat. Jasný. Už tam jsem. A stejně někdo zabije mezi tím. Já koukla teď to neboj. On je mě zve. Box, tam dál? S tou jsem hrál včera snad, myslím, nebo teda včera, minule jsem hrál tady se. Matuje asi. Už to tam je. Na Facebooku? Jo. Tři, dva, jedna, teď. Jsem to poslal kámoši. Já taky. Když má tu hru chtěla vidět a já nevěděla, jak jí to popsat. Říkám, tak počkej, my to budeme dělat videa. A nevím, jestli se mi ty lidi budou zobrazovat a nevím, jestli ty lidi tam budou moct jít, protože jsem si dal na nastavení, že můžou mě sledovat jenom hráči z Twitche, ale nejsem si pejstý. No. Nebo takhle, lidi z Twitche jenom. Ale nevím, no, třeba jim to půjde. To nic, já jdu do hry, než si tu na hlad. Ať již můj trno celý prdel. Jo. Je to tmavý, no, a nevím, jestli to bude vidět. Já to mám na monitoru v pohodě, takže nevím, no. Já to vidím taky dobře, ale hlavně je noc, co si do toho sluníčko, že? Právě. Já mám počítač blbek přímo u okna. Já musím koukat na nebe, no. Aby to bylo světlý. To bylo, že se mě pokousal nějaký komár. Měli chytnout. Jo, to je fakt skvělý vidět. Že jo. Ještě jsem zapnil dělbat v nose. To nepravíme. Ježiši. Ježiši. To nevidím. Když pojde, tady stejně nikdo není. Nula sledující. Záznam. No. Jestli se mi ovšem vůbec uloží. Nevím, ale já mám docela. Ty šel to? Hej, tady někdo jde. Už je ptahu. Není, tam je. Necítím, viděl jsem, co to běží? To byl asi Rex, ale. Ne, to je ptah. Jo, Tak to asi nechytíme. Žádný maso. Hele, já jsem ale na štíru s jídlem jako a dost. Tak kde seš? Že bude tvoje smrt první. Life? Life dead?
musíte něco najít, kolik je hráčů? 100 hráčů. Tak s tebou končíme. Ježiši, doufám, že mám zaplý mikrofon na sluchátkách a ne z webky. Jste ve stě webky, to je něco šíleného. Slyšel jsi to? Jo, slyšel. Co to bylo? Nějakej bíložravec. Nejsem jistá, tenhle zvuk neznám. Že by šanta, nebo Antilo? No, nebo Diblo. Nebo Stego. Něco neznámýho to bude. Diblo, no Stego, to je možný, on byl event. To je Diglo. Co? Není to takový to dlouho krtí, že ne? Ne, ne, Diablosaurus, nebo jak se jmenuje. Nebo Diblosaurus. Jo, Dibl. To není Dibl. Diblosaurus, no. Není to Dibl. Tak to možná byl, hele, ten... Stego, protože byly eventy na Stega. Jo, já chci být Stego. Jo, no. Já s tebou pižlám s nějakým Rexem. No jo, ale Stega nedáme. To bylo někde tamhle, směrem v Herblejku. Stega bychom asi dali, ale nebojil jsem s ním ještě. Ale samotný, no. Samotný, no. No, to je v Herblejku. Ale. Tak to je tady. Jsi to slyšel tady? Mhm. No je to hodně blízko. Je nahoře. Mhm, už to vidím. Ten byl dost skvělý. Kde to je? Já to nevidím. Parasauři. Jo, už jo. Šanta. Jo. Do... Oni tě nevidějí, ven to z druhé strany. Dáme šantu. To asi ne. Ne. No ale oni spamujou, tyjo, to nemůžou. Jdeš na para, jo? Jej. Šantu ne. Pále je stranou, vem si ho. Zdrhej. Zdrhej? Ne. Ale giga. Kde? Tady jsem ho viděl. Tamhle Giga, vidíš jo? Jo. Kill něho. Čemu to zkoušíš? Zabrazo? Jo. Fajn. Tak jest, já jsem si tam v pohodě. Dělej vodí. Že nemůžu utočit, když tady jedu. Oni to vědí, neboj. Ale zkoušel to ty, ta šanta se jako nebála. No ještě by se bála šanta. Že to je devilši? Nevím. Možná jo. To se nebál. Jordl, někdo tě zdraví a on si jo, tě já ho znám. Jo? Já jsem s ním mluvila včera, on chtěl, aby pomohla mít dospělej reakci. Ty jsi nažraný? Jo. Jak tak šel. Já jsem nad půlkou, jako jestli máš na půlku. Ty mě budeš nedá vidět. Koho? Mě. Proč? Jsem nad půlkou, že rádám, jak jsi na tom ty. Jsem v pohodě, jes? Fajn. Jsem na 80. No, Monča se na tebe pravě se na tebe jde dívat Monča. Oh je. Yeah. To vlastně ani neví, jak vypadám, víc.
To neví, no, a jo. To taky nevím, jak vypadá. Ani kakao vůbec. Ty jsme těma zase neviděli pěkně toho. Chudák Giga. Nehráli. Ale lepší jsme to dožrala celýho? Jo. Jsi mi nenechal ani kousek? Ty nechtěl, a já nejsem chtěl ani full jako, jo. V pohodě. Jsem zažraná. Jsi zkoušel. Tak jdem na ně, no. Ne. Nažraná a jako nechci riskovat čantu hned na začátku, jako víš. Devil Shy mě psal, ty vole, že měli deal army a zabíjali Rexa. Pomsta, na dvojce, ty vole, to je masakr, já jsem to říkal, to je přesně ono, Rex je to prostě teďka na hovno, na dvojce. No teda jo, na kakání. Jestli mluvíš prostě. No protože tam není Altorn, že jo, teďka. Takže nejlepší hrát prostě za ty dinosaury, které mají dobrý turn. Dobrý turn v patě. To kam jdem? Já nevím, jsem ti to nažraná, protože jsem v pohodě. Nikdo neměl školka, ale kdybych nechala bez, tam mají šantu, tak tam nepůjdu jako. Možná už nemě koukám on šantu. Dvě šanty a Rexe, takže na to zapomeň. Ale mě tam je Devil Shy, ten můj hrát, takže myslím, že se nás nebal. Vytahové. Můžu se podívat tam do... Tyvo, já jsem zase zapnul ten název, jak se to jmenuje. Query. Do Query se nepodívat. Do čeho? Query, to je... ten má tam malá rokle. Já bych se řekla na bridge, protože to je jediné místo, který zná Jordu. No jestli tam budou s Alosabrama, tak tam bude sváčet. A vidíš, jsou tady stackové, takže byla jeden, no. Jeden, no. To je pecka, no. Jestli chci půjdu za stack, nebo za já hlavně nevím, jestli jako za stacku, jestli jako to ono. Jestli jako, je to dobrý hrát. Víš, co je ale blbý u těch eventových dinosaurů? No. Oni nemůžou čmuchat. Nemůžou? Ne, ani masožravci, ani bíložravci, takže prostě za bíložravci jako, to má zablokovaný. Jako se prostě musíš pamatovat, jo. Musíš si pamatovat, jak vypadá to žrádlo a kde přibližně je, protože ho nevyčmukáš. Zajímavý. Ani vodu, máš smůlu. Je to teda ti pádem trapný. To ty vždycky to nějak musí omezit, jo, mentálové. Protože jako už takhle je to omezený, bejt za toho, je. Taky nemůžou vkládat jídlo do hnízda. Ani do skvěl. Ne jo. Ne. Když chce hnízdit neventový dinosaurus, tak sebou musí být nějakýho jinýho neventovýho, který mu naplní hnízdy. Pěkně na prd. To... Tohle je to query. No, nikdo tam není, ani. Myšlím, jo, jestli to má způsob tam chodit. Jdeš hrozný horolezec. No. Tady většinou bývá Alosauři. Já bych, že tam bývali, on tam ale nebudou. Asi ne, no. Arabella tady je. No ty jedinice nebylo dlouho. Jsem zvědavý, že se dneska umře. Kdo tuto hru nezná, tak kvečkem se čmuchá. A zobrazí se stopy, krev. Já čmuchám kvečkem teda, hele. Však kvečkem, já říkám kolečkem. Jo, aha. A je pak vidět voda, krev, stopy a to je všecko. Zatím, no. Furt je to vejgový hra, takže vidíme. Co tam ještě přidají. Drž. Jedničkou se řve. To je takový ten řev, aby člověk věděl, kde jde. To jako, že se řeve takhle, tak si to každý nastaví, jak chce. Například, ty máš ten Vojko. Na trojce mám dojem a já mám na čtyřce.
že to je každýho věc, co to udělá. Tak jo. Tak teď o nás jsme všichni vědí. To je na to. To nás všichni vědí. Ale přičí jenom jednoho. To no, ale je to na prd. A to je to stejný, ale tak vůbec nezní jako reagíš, to je prostě víc. Ani vlastně nevím, jestli jsem dobře slyšet nebo ne, ty jo. Já ti slyším dobře. No ty jo, ale jako na streamu. Je tam Monča? Nevím, jenom mě sleduje, jeden člověk. To je velká bída. Tě. Kamočka píše, ale tak někdo určitě slyší a zabije. Michal, než nech to řeknu, napiš mi, jestli to můžu říct, co někdo napsala. Co napsala? Počkej. Ne, co jsi teďko napsala, ten důvod, proč se budeš dívat, jestli to můžu říct nahlas, prosím tě, to mi napiš. Diváci jeden. To bude právě Michel. To vypadá, že jako... Monča. To je teda bída, nikdo mě nesleduje. Ona mě asi neslyší, vážně neslyší, já ti to pak přepustím. Já nevím, jestli tě slyší, vidíš to, to by tak, mě tak zajímalo, doufám, že jako jo. Ale no, jo, slyší tě, určitě. On je hezký, tak to se asi budu dívat. Tak to je pohoda, aspoň někdo. Díky! Jsi fešák, Marku, jsi fešák. Už jsem poděkoval. Vidím a slyším. Ahoj, Mončo! Paráda. Tak jo, až mi to funguje. Markus je prej hezký, taky si to myslíš? Já? To nemůžu říkat, ne? Ne, ptám se Monči. Jo, proto. Když ale říkala, že jsi hezký, tak se ptám, jestli si to Monča myslí taky, víš? Záleží. Já s tím nějak si výrazně nesouhlas. Záleží podle zkusu. A mě se dívá tvůj mladej, protože bude další sledující. Můj? No. Šel spát. Jaj. Hele, Moni, ale můžeš psát přímo... Hele, tady je druhá luna. Zkontroluj pec radši. To teda pec, troubu. Tady jsou, tady další luna. Luna. Tady je to luna, zkontroluj radši troubu, jestli tam není pizza. Bože, už ne. Moni, ale můžeš psát i do Twitche, Markus mi to přečte. Jo, a jo, tady je fakt ještě druhá, tady je ještě druhá luna, takže tady je luné, jako jo, takže... Myslím, že by mohla. Nebo mě každému pičí. Otázku, jestli to pustí, protože nevím, jak to má nastavený. Manča říkala, že tě vidí a slyší. Jo, ale myslím, chat ví, že si může psát, to nevím. Ho mě na druhý monitor puštěný. Ne, jo, to jo, ale jestli může psát, víš, já nevím, jak to má nastavený. Já si tam zkusím přepnout. Tak mě hlídej, a mě zase se frýzne hra. Ty jsi šňuňan, píše Michel. Tak dík. To vždycky zaplesá u srdíčka. Jo, ani to nepouštěj moc mě, prosím tě, jo. Jo, no. Třeba se taky kouká tajně. Časová razítka. No, každopádně, hele, šla bych něco dělat. Jo. Teď strašně pohorším těch 0 diváků. Co je pohoršený? Nekus, na mém streamu se kousit nebude. To máš blbý, kámo. Tak kam jdem? Počkej, Michal píše, že tam nemůže psát. Tam. Mám nastavený, no. To mám na ověření mailem, si myslím. Já to mám kvůli lidem, aby mě tam nechodili cizí lidi a nepsali tam hovna, že jo? Ale teda, nechci říkat hovno. To je na chvilku půl, tak tam může jít ona. A nevím, jak se to nastaví, teďka. V běhu, víš? Že prej to štve, že musí vyjíždět z toho videa, že nemůže psát přímo sem, víš. Chat pouze prosledující,
Ajka, Musí ajka, být. ajka, ajka, já chci ajku. Ajku. Hele, ty by to mohlo jít. Kde? Mě zdrhla ajka. Ty by to tady vždycky mohlo jít, ale jsi se pejste jako. Mě neštve, jestli to jde nebo nejde, mě zdrhlo oro. Vůbec nevím kam. Ty tady bylo? Je to se dobrou, dobrou. Moni jde spinkat. Dobrou. Kolik je vůbec? 10? No, to ještě jde. Jdou spinkat. No já jsem letadlo, včera jsem hrála do 6 do rána, jak magor. To jo, no. A víš, co je tipný? Že z toho nemám ani minutu záznamu. Ne jo. Ne, já jsem prostě jenom hrála. Bez ničeho, prostě jsem jenom hrála. No. Kde by to mělo fungovat? Nevím, to bylo asi nastavené úplně někde jinde, na Twitchi, přímo. Já jsem se to nastavil, protože toho, že jo, aby mě tam pak nechodili lidi a napsali mi tam prostě toxic players. Tak co, jdeme, ne? Přijala vaši výzvu, stala se fanouškem. To je hezký. Videa už tady jsou díky, tři Michel. Lidi. Že jo, já se nedívám. Hmm. Divný. Hele, kako. Co? Tak ty nevíš, jak vypadám, jo? No nevím, že jo. Jenom v arku. Čekaj, kdo nevíš, jak vypadáš, cože? Kakao píše. Kdo? Kakao. Jo, kakao, kakao se dívá, tak to jo. Ahoj, Robe. Robe, máš nadlidský úkol, musíš tam najít nový server. To jo, no. Ale jo, my se vrátíme zpátky do Arek. Musíme. Vrátíme se zpátky, no, ale nevím kdy. Tohle je strašně časově náročná hra. To jo. A nemůžeme hrát jenom tuhle hru, víš co? To bylo divné. No jako já bych klidně mohl hrát tuhle hru celý život až do smrti. Ani se od ní nehnout. Já se hlavně těším, až byla aktualizace nějaká. No, to by mohli. Kam jdem? Jdeme do trips? Říkali, nebo... že budou měnit a tu animaci u dinosaurů, když staví, že budou jako to hnízdo stavět. Jo, já jsem koukal. A budou mít různý vejce nějaký. Luci tě zdraví. Teda, kakao tě zdraví. Nazdar. Hraju na Abe. Jdeš, já ho pozdravím. Paráda. Já ti vidím. Já ti vidím. A ty jsi shooter, tak nic. Shooter? Jo, já skoč dolů, doma skoč dolů. Zakončíme to, skokem dolů. Vůno, skakej. Bude se randa. Běž, dělej, spadni, dělej, spadni tam, dělej. Víš, co bych uvítal? Víš, co bych uvítal, kdyby v té hře se neprocházelo skrz dinosaury, ale prostě do sebe mohli narážet. Jo, to jo. Vidíš to, co já? Jo, vidím. Co to je? Karno? Karno. On jde dolů. Ten byl bez běž z druhé strany, běž z druhé strany. Už já to chystám. Ale on nám z toho uteče. Ale on zdrhne, to je... Tak Formula 1. Jo, no. Víme, kdy Formule 1. Tak pojď. A už drhá. Už je chybu? Kde polosti? Už to otáčí. Je hajzl. No jo, no, tu stejrek ho nedožene. Nemáš tak žrát, tak jsou ty tvoje gigi, jo. To jo, no. Ale takže hrajou na AB. Nějakým serveru, asi zřejmě, to je server AB. Luno. Někdo zabil 6 šampů. Luno, vnímej mě. Že, no, říkám, na AB. Že hrajou na AB. Hej!
Tamhle, kluči. Ahoj. Máš neboj. Ne. Nebo ho zabijet? To je Petra. Kecáš. Čekaj, ona se nebude pamatovat, já jsem nebyl předtím Warwolf, že jo? Nebyl, no. Píše ta druhá luna, ne? Vlastně tři tady jsou luny, tady je taková jedna luna s těma hvězdičkama. Jo, máš pravdu, ne? Počkej, a počkej, jako ještě, volka, tady... já si tě nebudu adoptovat, košuj ode mě. Pak tady ještě luna. Já vím. Ona se bojí toho kartu, tak jdem, nebo ho jdem nebo ho zabiju. Teda jí. Stačí mi hlavce na půlce. No. On je furt malej rex, nebude jo. Nebudeš žrát, už je skoro vstup, nech jí. Nefak. Jo, na Aberration. Jsou. Jo, to vím, že hraju Aberration. Czechoslovakian gamer. Ale tu mapu já nemám a ani ji nechci, mě to nelíbí. Na je hezká, taky ale je hrozně nudná. Abych jí zahrál si, kdyby byla zadarmo. Ani to ne. Jo. Mně se tam líbí. Možná tak se podívá taky lidi na samozřejmě hezký svítě a to je tak všechno. Mně se líbí ty draci tam, nebo to tam jsou. Draci. Ty lezoucí. To je bazilišek. No bazilišek, no. Jsou dobrý. Takže furt hrajete, jo, to je dobře. Zůstali věrní arku. Už zase, on říkal, že má novou motorku, pojď. Aha. Pojď. Tak teďka už se na motorce nedá jezdit, takže... chci zase hrát. Jako to Aberration bych zkusil. Mohlo být zajímavý. Nikdo nikde. Proč se tam píšou ty dvě luny, ne? Vůbec neví, kdo co píše. No. Jsi mi tady nedonadčetli textury. Taky to máš rozmazaný? Jo, to je, asi je znázorněný jako bláto, ne? To není blát, ale tohle myslím, že je rozmazaný, tohle. No je, jako hrozně. To je nějaká chyba, to jsem si všiml až teďka poprvé. Jsem myslel, že se děje něco s mým počítačem. Že už nezvládá tuhle zátěž. Wolfe? No. Kolik ty prdel? Nemůžu spozumět, no to není zprostý, to je v pohodě. Já ti to vrátím, nebo jako bylo prostě ty, jestli to musela vypípávat. Ale víš, co je hustý, jak se tomu Rexovi zabořou nohy do toho bláta. Jo no. To je propadávaj. Jako mají to dobře udělat. Ale Alosaurovi se to neděje. Tak jako Alosaurus neváží to, co Rex, víš. Jsem zvědavý, jestli by nějaká nová mapa. Kako, ty vole, my jsme umírali i na Ragnaroku, i, takže jako to je to jedno. Potkání je muzejší. Já jsem viděl timování, tyjo. Co tam Michel, je tady, dívá se? Cože? Je tady Michel? To já nevím, já to nepoznám. Michel, ozvi se, potká se mi. Na tu novou mapu jsem viděl akorát trailer. Tahle hra stojí asi 500 v tuhle chvíli. A jo, stojí 500 nebo co? No teď by měla stát 500, pokud vím v tuhle chvíli. Tak to je furt stejná kolem cena. Stovky. Já jsem musím kupovat takhle 500. Ty jsi kupoval den po mně, takže... No? Hovno, den přede mnou. Jo, no to je pravda, ještě ten den. To jsem říkal, nebudu hrát žádný dinosaury. Jsem slyšel hrát, zmetku jede. Na mě vyfrt, nepočkal. Tak jo, ty vole, jsi příčina všech mých
herní ty vole závislosti. Ale, já jdu první. Giga. Ale daleko. Haha. To je daleko, no to je daleko, fakt daleko. Oh no tak. Já bych šel na Gigu, ale fakt je daleko. Ten bude v Rexlake. Já chci chytat Gigu. Počkej. Hele, voda. Další. Giga. Tyba, ty jsi hroznej dupal. Skrv se. Počkej. Vyplašíš všechno, co u té vody je, ty. No a Ragnarok nám občas stačil. Teď plno faily v Ragnaroku. Jo. Píše kakao, víš? Že oproti tomu, kdo slepý. To mi došlo, jako, že se tam baví s kakem. Jediný, kdo tady píše, podporuje. Když tady nikdo nebaví, já chci chytat Gigi, mhla, to všichni ani serou. Ale kakao chce recenzi. No hele, řeknu ti to jednoduše, je to stejný survival jako Ark, jenom tady nekraftíš. Víceméně musíš. Ne, tady rosteš, když chcípneš, přesně. Tak rosteš znovu. Hele, řeknu ti to tak jednoduše. Růst Rexe od malička po dospělého je zhruba 8 hodin. A to znamená... Jednak 8 hodin a jinak je to strašně nudný období, jo. Přesně. Celou tu dobu jako jediný, co děláš, je, že si schováváš. Přesně, celou tu dobu musíš být schovaný, protože tě kdokoliv může zabít. Jakmile jsi subrex, to znamená, že jsi jakoby tak nějak tak v drtě. Tak je to horší, protože chceš víc vidět, takže ti zabije skoro každej. Ale na druhou stranu už jako dokážeš ulovit co chceš, tak nějak zhruba, ale nesmíš lovit co. No to ani velký. Ne, jako Suprex jo. Je slabý, má malou výdrž, co se týče životu. No. Útok jako nějaký extra taky nemá extrémní jako i utahového ukoušou, když se snaží. Ale výdrž zase tak špatnou nemá. A nikam se neschová, takže jako Suprex to je pro mě prostě mor, to je utrpení. A tak dá se to, dá se Juvi, to. Juvi se schová, dospělý se ubrání a Sup je prostě v prdeli, jo, na rozumě. Jako dá se. Jako můj největší problém bylo za Suprexe, ten, že jsem špatně scháněl potravu. Zaprvé... Ale já jsem se problém... mohla do Suprexe dostat třeba 10krát za den, ale prostě dál jsem se nedostal, že jakmile se stal Subem, tak každý všechno potom tešlo všechno, protože máš hodně masa jako Sup a každý tě chce zabít, každý tě zna... Hlavně každý tě může zabít, jo. Ale tribe tvoříš, dáš tabulátor. Vyjedeš si tady vlastně všechny hráče a tady je zveš, plusem je zveš, všechny. Ale vždycky můžeš tvořit no, tribe se stejným druhem. Ještě můžu dělat něco jiného, můžu dělat rodinu, já ti to ukážu, ale to musíš být samice. Drž, uděláme, jo, ty jsi samice vlastně. No, tady je to. Tady je ty hnízdo. Máš hnízdo, když na něj dáš, namíříš hráč E, můžu dělat ty, protože mě to nikdo neuvidí. Tak tady vylož, tak tam můžeš ložit jídlo a když tam ložíš do sídla, tak počkáš, vytvoří se ti vejce a pak si můžeš pozvat ostatní hráče ze serveru, aby se ti narodili. A jo. To prosím tě, naměš na hnízdo a zmačkni E. Je to půjde? Jo, půjde, protože. To jo, to mě teda řekne. Nemůžeš nějaký. Zvát, ale můžeš tam kárat jídlo. Nemůžu zvát, tak to jasně, jasně. Ne? Tady je owner, vlastník je Luna, to je její číslo, můžeme jí zabanovat pak. A můžu tam dát jídlo, a to teď dávat nebudu. Nedávej, já ho rozbiju, uhni. Protože tam nemám moc jídla. No, každopádně, prostě zveš tím možným způsobem, anebo se domluvíš uhni, na chatu. Uhni, já ti kusím do prdele. Když se domluvíš na chatu s kýmkoliv, tak vlastně toho tam můžeš pozvat. A píšeš, s kým chceš hrát a pohoda. No, můžeš jakoby pozvat i ty z jiného druhu, ale ta pozvánka jim nepřijde. Jo. A to v tom seru je pravidlo. A vyklube se jí uvěrná. Jo, no. A musíš no, chodit pro Mlíko. Hele, pozor, Markus si tady hrál na velkýho oplodňovatele vajec, jo. A najednou tada a měli jsme malýho Allosaura. Jo. Ale jinak, co se týče hnízda, tak to nepřináší bohužel žádný bonusy. Je to vlastně úplně podle mě zbytečná věc. No pozor. Hnízdo má jistý výhody. Jaký? Pokud se někomu narodíš, tak máš jistotu, že se narodíš někde, kde většinou, pokud no. Ten teda to tě... Tvůj rodič není úplnej dement, tak se rodíš někde, kde je jídlo a voda. To sice jo. A navíc tě bude chránit a hlídat. To sice jo, ale co uděláš proti 10 útahům, když máš, když jsi prostě malinká, víš co to je prostě jo. No jednoduchý, protože já jsem vychcená, já si udělám třeba 10 na jednou, že jo, a oni zabijou vždycky jenom jedno. No jasně.
to jo, no. A jediná výhoda toho, když někdo hnízdí, tak naše urexy se to nevyplatí vůbec. A třeba jutahové nebo alové, tak zahnízdí, že chováš si maďata a oni jsou potom vlastně s tebou v grupě a je prostě vás víc, to je tak jediný. Přesně. Jinak není tady žádná mapa, takže tady nevíš prostě, kde seš, musíš se orientovat podle toho, že si tu mapu nachodíš. No my to víme. Co my víme? No kde jsme? No my jo, ale tak jako to neví. Musíš se orientovat, my se třeba orientujeme podle třech kamerů, to je takové stěžení a pak si musíš mapu nachodit. No jasný, to když já to ukážu taky, ty to asi ukáž taky. Když někam vylezeš a uvidíš okolo sebe, tak dálce uvidíš třeba rádiovou věž, a i tady myslím dokonce vidím. Když tady toho nevidím, bohužel. Vidíš nějaký velký šutr, špičatý šutr a podle toho většinou víš, kde co je. Jo, přesně tak. Ne, boti tady nejsou. A třeba hele, boti jsou... Marku, já vůbec třeba nevím, kde je ten kanion. Víš, kde je kanion, u kterýho šutru? Vím. Hele, boti jsou, teďka ti najdu bota, jo? Takže ho ten tady slyšel akorát. A to je vlastně tvoje potrava. IT. Každý dinosaurus to je... hráčů samozřejmě, že jo? Tady je ve hře, tak je prostě hráč. Žádný bot tady není. Jako třeba, že bys potkal stegosaura, který je bot. Jako to je třeba v arku, tak to tady vůbec není, no, bohužel. Nebo bohužel, tak jako, bylo by to zajímavý. Ale třeba to jednou bude. Nemyslím si. To je hra hlavně o přežití, takže... Tak to nevíš, co to napadne, že jo? Ale no. Zase jsem na IT, boty, jako já mám boty hlad. Musíš hledat tím způsobem, že posloucháš, kdy se ozvou. No, to je bez blbý, no. Poslouchej a rozlížej se. Přesně. A já bych docela se rozlížela, ale nahoře, kde by mohlo být nějaký dino, já mám hlad, hele. A různě po mapách jsou vlastně spawny těch botů, jo. Většinou úvody. Když je hráčů hodně na jednom místě, tak se ty ajky spavnou docela dobře. Když pak tam seš sám, zase když třeba rosteš, tak chceš být sám, že aby ti nikdo nezabil, tak se ty ajky strašně blbě spavnujou, což je pro tebe problém a nutí ti to prostě cestovat po ty mapě a tím pádem seš v riziku, že jo. No, ale je problém, přesně lepší hrát hráče. My jsme byli včera v 8 hele a ty ajky tam řvaly tak, jako bylo jich tam strašně moc, my jsme nebyli schopni je vyžrat. Hele, tady ajka třeba. Měli jsme tolik hlad, aby jsme je vyžrali. Mrňavá. A furt řvali a neslyšeli jsme nic okolo, jo. To je tako. Tomu se říká tako. Je to strašná mrňavá potvora. A je to mrtvý. Ty potvoro, já mám hlad. Můžeme jít. Tak přesně, ale je to dobrý, najednou stranou. PvPčko, že to je udělaný. Že prostě tě tam nutí bojovat. Čau. Jinak tomhle serveru jsou samozřejmě nějaký vlastní pravidla. Jenom PvP. To tady vlastně nějaký pravidla na tom serveru, každý server má stavený podle svýho. Že se třeba nesmíš paktovat, nemůžeš být třeba v pěti rexech. Můžeš být jenom ve dvou, ale to je to prostě různý podle serveru. To jo, ne, je to škoda. Tak pět rexů. Můžeš aspoň tři. Rexy hodí overpower, tak proto to tak je omezený, no. No pozor, na tomhle serveru je rex strašně diskriminovaný, jo. Protože se každý bojí, že jo. No dobrý, ale tak spinové, ty jsou skoro stejně silný, možná silnější. Spiny nesnáším. Můžou být tři, za první a za druhý, když leží ve vodě spinu, tak toho nesmíš zabít. To je prostě diskriminace tohle. Ček jo, no. To rex se může zabít kdykoliv a kdekoliv a rex nesmí ležet ve vodě, aby se tam schovával, jo? Já dostane dva, to je prostě... Discrimination, extra. Musíme nějakou akci, ať vidějí, jak se žerou dinosauři. No já mám hlad, jako já bych šla, a ty se tam zdržuješ dole s ajkama. A tak jo, melu a nesleduju, že mám málo jídla. No. Jinak, že jo, ta packa to je stamina. Napravo to je voda, jasný, a na levo, levo. Levo, na levo to je jídlo. Staminu se doplňuje automaticky, a nebo si staminou, když se lehneš, tak se ti stamina rychleji jakoby dobíjí. Ovšem, jsi zranitelný, dokud na to nezautočí a ty nemůžeš dělat nic, nemůžeš prostě kousat nic. Kromě šanty, ale... já jsem v trips. Ale Michel tady je, prej. Tak tě tady vítám. Čus. Poděkuji, když už tě slyší. Spíše bych řekl... Děkuji vždycky za poklony. Ale Green Hell jsem zkoušel, mám ho nainstalovaný, hrál jsem. Dostal jsem se trošku kousek dál. A je to fakt masakr hra.
No, ten Green Lamy! Hell je fakt dobrý. To je jako, je to těžký jako prase. Pokus omyl, no. Je, smazal jsem ho. Jako nedivím se. Dostaneš pijavice nebo na Marku, hoku můžu se tě zblázníš prásknout? a je to konec, nemůžeš. Můžu, protože Markus, teda, pardon, Marvo, nechtěl zapnout chat z toho důvodu, že prej nemá čas odepisovat. To by mu jako došlo, že ono stačí odpovídat, jo, Jo. takhle jako do mikrofonu. Tak jo, tak já si to znám i streamer, že jo. Promiň, já to musela říct. Mě Ty to komedie. nenapadlo, no. Zdárek, nemáš za co, Já Michel, chci tu hlady, píše. dělej. Jsi založila účet, Taky. Michel? Nebo... Hele, alo. Kde? Já mám hlad. Šutíka. Zadej ho na mě. No je problém, že jako... Alo, Savro, je těžko chytnout, no. S tlustým Rexem pomalým. Ale co je zvláštní, třeba... Marco byl Gigantosaurus prostě overpowered, mnohem silnější než prostě Rex. A tady to je To naopak, jako tady je to svačinka. Rex sundá Gigantosaura úplně krásně. No Což je pozor, takový jakmile jsou zvláštní, gigové, no. ale dva, tak je tak zhájí, protože giga je o dost Jasný, rychlejší. ale když jsou dva a podaří se ti sundat jednoho, protože tady je pravidlo, když je zabiješ jednoho, tak ten už na tebe útočit nemůže a tím skončila Jakmile bitva. uspěváš tělo, tak, tak ti nikdo nesmí napadnout. A já mám fakt hlad, nikdo tam Ale není, to, co? pozor, to není na každém serveru, jo. Byla svobody? A tady to je, tomu se říká trips. Samozřejmě, tři kameny, trips. Takže to tady jmenuje. Ale taková orientační bod, ty mapy. Kde se střetávají lidi, je tady Pozor. voda. Pozor. Pozor. Já jdu jíst. Koho? Aiku? Tebe. Tebe. Tady bych teď kouzla do No to jo, no. Už se ani nejde, no. Je škoda, že máš zapnuto jméno, bych se zkusila, kdyby jako se vyběhla, no. Je škoda, že třeba samice Rexe není větší než samec prostě. Počkej, za co jsem? Já nečíte, že jsem? Nejseš. Jsou stejný, jenom barevně jsou stejný. Ne, ty jsi větší, Protože jsem duha. na tom, na kopci. Fyzika, Luno, fyzika. Ale, hej, já půjdu na hlad, jako to ne. Jo, dobrý nápad. To je blbej nápad. Haters gonna hate. To je blbý nápad. A líbí se ti to kakao ta hra? Celkem zatím moc asi neviděl, protože jakoby žádná bitva. Nuda, procházka. Jako je tu 94 lidí, jo, a potkali jsme skoro nikoho. Kolik jsme potkali se pětičlennou skupinku To víš, no. a jednoho kamarádského Rexe a teď kluků, že jsem divný, Luna že ho se nechci pořád vydělat. vytahuje. Já? Čím jako? A zapírá. Jdeme do Hej, já mám hlad. bažiny. Já mám taky hlad, ale jako už to začíná být fakt kritický. Neslyším ani IT nic. Protože furt mluvíme, že jo? Na tohle hru se musíš soustředit, takže musí být ticho. Ne, jako... Musíme fakt něco najít, jako. Už to začíná být špatný. Jo, taky jsem koukal od Steraka, přesně. Vlastně od Steraka tu hru, proto jsem si ji vlastně stáhl, jsem ji viděl poprvé u Steraka právě. A jako... Mazec, no. No. Kde to bylo? Docela... Jak tak blízko, zase Allosaurus. Naposledy, když jsme hráli z Lunou, tak byla totálně protivná. Kdy? No minule. Po těch nočních, co jsi měla, nebo to byly šestnáctky. Kam běž, jako? Pojď za mnou a jdeme lovit. Jako mám fakt už hlad. No jako já bych ráda šla lovit, ale není co.
Jo no, to je ideálka. Já bych to tady jako stopla a šla bych za Alosaury, já nechci umřít, kámo. Ale možná pro... Že co? Ty nechceš umřít? Co to je? Já nechci ne. Jako zatím to jsme docela bledě, to je poprvé, co takhle máme málo jídla. Já jdu lovit na hajky, protože už potřebuji jídla. Jenže já ji neslyším, ty jo? No a taky ne, když podmluvíš. A dole by mohli vždyť, slyším. Můžeš jí teďka pomlouvat, ona to neuvidí. Zbraty? Uvidím to na záznamu. Žádnej nebude. To vystříhám. Jak hlavně, nebo si to pustím na mobil. Radši nekuř. Ne. Závidíš to, ty mě pohřet nemůžeš to. Pšš. Mám tady utaraptory. Zatím mě neviděli. Držte mi palce. Už mě viděli. To nejsou pta, to jsou karnové. To je špatný. Už mě vidějí. Hmm. A mají tam mrtvou. Čoruj, kámo. Teďka jsem je tří klonů, free klonů, to znamená, že... Hele, kam jde ten debil? Že jsem si uvízl... To znamená, že jsem si přivlastnil tuhle potravu. Viděl jsem Excel lag, vůbec neviděl, nešel mi přímo do huby. Takže to nezmizí teďka. Dobrý. Musíme se podělit o jídlo. Samozřejmě nejzkušenější hráč jí jako první. Viděl, no? Ale Ajka. Uhni. Tak ty vole. Uhni. Papejs, zabil jsi? Ne, teď chce umřít. Okay. Já se zabiju další. Já už. Jinak to byl mrtvý Allosaurus, no, ale moc jsme se nenajedli. No ale málo jídla, on už byl na půlce, že ne? Tady další Ajka. Jo, přesně tak. Když třikrát zařveš, tohle servuje pravidlo, když třikrát zařveš, tak si tu potravu přivlastníš. Ale když si ji přivlastňuješ, tak no. Tak na tebe můžeme samozřejmě i zaútočit. Když si ji nepřivlastníš, tak na tebe nikdo útočit v okolí tyhle ty potravy nesmí. Podle pravidel. Oni tě možná můžou zařvat jakoby agresivně na spátek, jakože chtějí o tu potravu bojovat. A pokud, nebo pokud ty na ně řveš a neopustějí, neodejdou, protože nenechají tě nažrat, tak je můžeš prostě zabít okamžitě nezájem. Jo. No nic, tak jdeme do swampu. Začíná se snívat, mi se to nelíbí. Tak nám to nevadí, spíš aby tam bylo něco vidět. No právě. Tak pojď. Ani na to nemysli. Na co? Jsem ležela, ty jsi potáčel si jo ne, teď mi to nenapadlo. No jasně. To by bylo docela špatně asi. Já jsem to blbec vystříhala a smazala a já jsem to pokud chtěla něco použít a už to nenašla, že? No, no. Mě strašně štve. Já myslím si, že bych tohle to na Twitchi nemohl dělat. Cože? Jakoby, je to na domluvě, no. Myslím si, že podle pravidel ne, by se správně neměl dělit o jídlo. Ale občas ty hráči to dělají tak, že se prostě dělíš. Ale pokaždý, když prostě chceš nějaký jídlo a je tam někdo cizí, tak je musíš fakt prostě třikrát na ně zařvat. Jo, ale... Ty je odehnat, no. Když ono stačí jedno zařvat, tak, že... oni pak v ní zdrhnou a sežereš to. No, vlastně. Ale pravidlo je, že nesmíš zaručit, dokud nezařveš třikrát. No, to je prostě naprosto. Není to naprosto, protože to přijde logicky. Já tam budu hele dávat video, jak Markus krade. Jak to? Jsi něco kradl? No, tam je to, viděli jsme bojovat ty Allosaury s Karnama, nebo Kerato s Karnama.
Tak jsme si tak jako hezky sedli, chillovali, jak v kyně čekali a jo, když jsme ho zabili, tak jsme prostě vyhnali a to bylo tady, naši... to bylo tady, to bylo tady. Jo, to jsem si vzpomněla, byli strašně nasraný teda. Měli smůlu, no, zdrhli. Ale ty, jako tyhle ty pravda jsou typicky fakt jenom na tomhle serveru, ale hrajeme na tomhle serveru, protože je nejhranější. Ale, myslím, že jsou podobný. Potrava. I... Tak jdeme. Je Petra. Myslíš? Tak to páně, on má dobrou staminu, takže to bude asi těžké. Myslím, že si vypančáme staminu dřív. Cítíme, jako... nás viděl moc brzo. Musíme, máme hlad. Rozlížej se, jestli není někdo okolo třeba. Nějaký jiný jídlo. Tady prvně nebo co? No ne, tak jestli to nemá na jídlo, víš. Tvorek se taky moc není. Ty vole, jako moc rád, že jsme nepotkali, protože tady je tolik lidí. Mně se zase všichni zapaktovali na jednom místě. Jako myslím, že jste tady jste fakt jenom vy dva. Bohužel, no. Hergot už se unáv. Unáv se. Zatím nemám žádný sledující, takže... Dlouho vydrží běžet. Vydrží dlouho. Tak jsem ti říkal, že má dobrou staminu a ty říkala, ne, super, jsi má dobrou staminu. Ne, to tak strašně kecáš. Bubu vydrž jako na HPčka. Na HPčka, když to jo, takhle. Jeden. Neřekla. Řekla. Neřekla. Řekla. No, kámo, končím. Jsem ještě v pohodě, ale... Už pomaluje, pomaluje. Ale já už taky. Pomaluje, že jo. On se někde schová, ale... Jo, ale... Tohle jdeme čmuchat. Ještě si zařval, chudá. Teďka jsem si začmuchal a vidím jeho stopy, takže ho můžu sledovat. Ale ale. On šel s herbum. To nemůže. Oni ho vyženou. Jo, počkej, tak možná po sebe šlím, že se předělám. Kakao, píš si, kdybych měl větší prsa, tak by to bylo lepší. Já jsem říkal Luně, ať si to, ať si pořídí webku. Že to bude lepší, než čím je na mě. A ten Subrex je kde jako, ty vole? Jsem jenom Jubíka. Vidíš ho někde? Stopy vedou nahoru. Tam dělají ty Rexové nahoře. Který? Nevím. Je to podle proti pravidlům tohleto, no. Ale... Tak jak oni spolu chillovat můžou. Ale... Nesmí je ty herbové brání. Co to tamhle? Tam je ta... To nic není asi. Smůla. Já mám hudy zdaleko, to mi neříkej. Ztratil jsem stopu. Tady nikdo není. Fakt zdrhnu, to není možný. Ale Michel píše, že to je zajímavá hra a že si myslela, že to bude z nějaká blbost. Vytnulo. Já hraju jenom blbosti, vej. Michel je tady jenom kvůli mě, tak to je paráda. Cením, cením. Cením, cením. Ale když se odhlásíš, tak to vypadá takhle. Máš tady limit?
A musí ten limit prostě musí dojít a pak teprve se odhlásíš, to znamená, že jsi safe a odhlášený a tvoje postava zmizí, takže vlastně je to v pohodě, no tě nezabije. Pokud se odhlásíš před limitem, tak samozřejmě tě může někdo zabít předtím, že jo, než se odhlásíš. Jinak je to v tom o tom v pohodě. Ale vždycky je nejlepší samozřejmě najít nějaké místo, schovat se a tam se odhlásit. Když se přihlásíš, tak to může dokoliv zabít. S tím, že tady je pravidlo, že 30 sekund tě nesmí dolovit při přihlášení. Takže to tady nikdo nerespektuje. A když přijdeš o dinosaura, tak ti ho nikdo nevrátí, bohužel. Admini to nedělají, ale dá se to. V té hře ti můžou klidně vrátit dinosaura v pohodě. Ale bohužel admini to nedělají, ale já už vidím někoho. Vypadá... Tyhle, nepoznám se za jedno slovo. Nějak nefunguje tady kamera jako v Arku, že by si prostě znáš nějakou klávesu a mohl se libovolně dívat na to, aby se ti nehejbal dinosaurus. Což je taková nevýhoda, ale myslím, že to je na schvál udělaný takhle. Aby to bylo prostě obtížnější. Co tam děláš, Luna? S nima povídáš? Domlouvám si večeři. Domlouváš si večeři? Já jsem teďka zabil někoho. Jak tady funguje taková věc, jakoby, která celkem dost pomáhá, když tě někdo loví, nebo když lovíš. To je tohleto. Že se může točit na místě, to znamená, že jsi takhle přikročený. A můžeš se ulovat kam chceš. Což je teďka na tom druhém serveru vypnutý. Což mají... Lovit ajky, protože já tady budu mít žrádlo. Kolik máš jídla? Už mi mizí appendix. Appendix. Tak já nevím, tak to si třeba, no, tak jako... Jinak Míšta se ti omlouvá, jo? Že tady je kvůli mě. Za co? Že tady je kvůli mě. Čím je to? Kde byl ten spawn jej, kde jsou? Bych pak mohl vysílat třeba v půl těla. Prosím, ne. Ty budeš taky, ale musíš se na nějakou webku. Můžeš ti poslat tu webku, co tady teďka mám? Kdybys chtěla. Já nebudu mít webku, prostě zapomeň. Proč ne? Myslíš, že budeš lákat lidi na moje prostě? Jo, přesně, to přesně jsem chtěl. No já vím přesně, na co myslíš, neboj. Trošku je nalákat. Zapomeň. Ale tak co, budeme zabíjet někoho? Budeme zabíjet třeba ty herby? Ne, oni tam mají, budou tam mít to, jo, někoho tam přesně, musí začít úplně takže... odznova. Oni tam budou někoho nestovat, posloucháš mě? Neposlouchám, teďka tady musím se věnovat svým sledujícím. Jasně, fanoušku, hele. Nebudem je lovit, protože tam budou nestovat někoho, takže se někdo nechá zabít, ale za chvíli. Mně jedno. Hele, za Rex samozřejmě, když umřeš, tak je to problém, že protože rosteš 8 hodin. Za Allosaura rosteš daleko míň, za Kratosaura rosteš taky míň, a hlavně Kratosaurus nemá fázi subadulta. To znamená, že je to nemá ani Allo. UV Kratosaurus a pak vlastně už hetka už je dospělej. A je celkem rychlej. To je prostě. U většiny dinů, jenom u těch hodně velkých, jak to jako je Trajk, Giga a podobně. Závisí to na smutnosti toho dinosaura. Na velikosti. Tam šli. Jo, tam. Jsi šli najíst asi. Hele, tam něco vidím. I hear you. Where are you? She died. Tam něco vidím. Hele, to jsou tahové a tam zároveň jsem něco viděl. Mně se ještě setní víc, jasně. Já nevidím vůbec to žrádlo.
Ale to je ten Suprex. Tak jsem předtím. Tak jsme ho chaseovali předtím. Tak ho dostanu, protože možná. Tam je něco dalšího, něco většího. Giga. Paráda, máme tady nějakou akci. Takže jdeme na Gigu. Dospělýho? Jo. Konečně něco pořádně. Co? Jo, dospělý Giga. Hele, mám tady nějakou rodinku. A jsem? Jo. A ti nevidí. Já nemám stamu, tak vidíš. On pronásleduje toho Subrexe. No jasně, že jo. Ne, ono zabije. To nechceme. Jakmile ono zabije, jdu. Tak ho nemůžeme zabít my, ale můžeme si vlastně jídlo. Zkusím ho dostat. Můžeme mu ho ukrát, no. Kolej, ale Giga je strašně rychlej. Tam bude prdel v tom, že když tam bude Markus týkon sám, jakože týkon je chvilku sám, tak se možná i jako s ním pokusí bojovat, ale když přijdu já, tak už smatnu. Já mám málo staminy, musím 400 staminu. Bronto tam není, ale je tam něco podobného jako Bronto a je to hodně vysoký. Něco a něco takový. Je to hodně vysoký vír, no. On se snaží, abych si vyčerpal staminu. Což nechci. Ten Giga tě provokuje? Ne, utíká, ale... Hele, já když to rozeběhnu a dobře se trefím, tak Gigovi zlomím nohu. A vždycky jenom v rozběhu. A ho nedoženu, ale. A zlomil si nohu, haha. To je vůl. Tak tohle je šance pro mě. Jo, můžeš se tady zlomit i nohy, takže je to realistický v tomhle tom. Je to vůl, že si zlomil nohu, no. Takže já si ho teďka v klidu dojdu. Klidu, já se minu mám, kde seš? Jo, v pohodě, já jsem v pohodě. Tak, teď jsem ho kousil za... Tak pojď. Jde za mnou, pojď. Hlavně se nesmí kousnout navzájem. Mám dvě kapky. Já taky. Ní. V pohodě, je dead. A máme ho. Aplaus. Takže vlastně... Tady vlastně jsou dvě kapky, maximum může být tři, to znamená to, jaká je krvácího z toho dinosaura, když tě kousne. Gigantosaurus je dobrý v tom, že má špičatý zuby, takže trhá žíly a všechny vole tepny, takže ta krvácivost dělá velkou. Ale dvě kapky jsou v pohodě. Musíš jim říct, co je krvácivost. No, musíš říkat, když mluvím já, tak musí být ticho. Co ti snažíme se přijít, jo, bylo to proti hráč, co je krvácivost. Každý ví, co je krvácivost, ne? Tak jako... No třeba ne. Ty nevíš, co je krvácivost? Třeba jako jim nedochází, že když krvácíš, jako že tak krvácíš, jako asi, takže ti to ubývá si, HPčka. Myslím si, že vidějí, jak co mám si... červenou skřínu. Aha, už jsem to spopal. Už nebo pod prdel. Jinak, Alex je celkem odolný proti krvácivosti. Takže mu to neubírá moc HPček. A HPčka jsou znázorněni touhletou skrínou vlastně, no. Touhletou červenou věcí. No. Jedna skrína, druhá skrína, třetí skrína je poslední. A pak je smrt. A kolika to máš? Lunin měsíční cyklus. Přesně tak. Jo, vlastně je to tykon kafe z prdele. Přesně tak. No ale dali jsme ho pohoda. Ano, kolik můj dinosaurus má zrovna tykon své dny. Kolik máš? Že mám mu to fakt kape, ale jako... Kolik máš jídla? Z toho toho. Co? Kolik máš jídla? Teď už plno. A teďka hoku počkáme, až nám to zmizí aspoň. Zatím si s nima pokecaj něco jim vysvětlí, já se zakouřím. To se kouříš? Závidíš, háď. Ani ne. Ale dneska jsem měl chuť, to je pravda.
Škoda, že tady nemám zatím nějaký ty, jo, nějaký vychytávky na tom streamu, že bych se mohli bavit. Jo, Michel, 15. otvíraj KFC, jdem. Ale už mě zmizela jedna kapka, celkem rychle, záleží to prostě od druhu. Každý druh má jinou regeneraci, co se týče krvácivosti, co se týče regeneraci životu. Takže i každý druh má samozřejmě i druhou jinou regeneraci stamina. Nejhorší regeneraci, jo, zlomenina se taky vylečí, když takhle budu ležet, tak se mi vylečí rychleji, když budu postavený, tak jsem to ještě neskoušel, jestli se vylečí automaticky taky, ale podle mě to bude prodloužený o hodně. Takže během zhruba 10 minut se léčí zlomenina a je to u druhu, každého druhu stejný, u zlomenin. Teda o konci to myslím. Pozor na to, když krvácíš. Tak nejen, že se hojíš pomalejš, ale pokud se hejbeš a krvácíš, tak ti strašně rychle klesají HPčka. Přesně. Záleží taky podle druhu. Je fakt potřeba si lehnout. Třeba Allosaurus je v pohodě, když krvácíš, má jednu kapku třeba, tak se s ním můžeš hejbat úplně v pohodě. Nesmíš sprintovat, ale když se s ním hejbeš, tak to krvácení no, zmizí samo od sebe. Lehnout, ale některý druhy jakoby ne, některý druhy jsou v pohodě, že můžeš s nima fakt hejbat a jsou na to prostě stavěný, že ta krvácost není v pohodě. Takže každý druh má svoje. Hele, já jsem uplatila i na to, když jsem měla kapku a měla jsem hlad a zvedla jsem se místo toho, abych ležela a léčila se a dead, jako. Za Osora? Myslím, že to byl Kera, ale nejsem si jistá. Možná Alo, fakt nevím, to už je díl. Prej, jestli platíš, se ptá Michel. Co? Prej, jo. A dej, jo. Co? Vyslal taky KFCčko, to jo. Jo, bude tam tady pracovat malá Jirka. Jo? To z něho bude za hluku velký Jirka. Jo, ale už mu bude 16. Že co? Že mu bude 16, to je strašně trošku. Jsi rozuměl 60. Ty jsi blbej. Jo, no. Tobě je 60. No, ale myslím, že bude velký Jirka z toho KFCčka. To ne, on KFC moc nemusí, on má radši mekáč. Mizíš? Co? Ale tak se musíme to domluvit pak na to Marku, ale jestli dají to Aberration, tak nevím, no. Uvidíme. Možná si ho koupím a zkusím to. Taky se měj, čau. Čau, Robe. Díky za sledování. Příště možná budu mít kozy. Balonky. Jo. Už si nějaký vlásky, oholice. Já dostala vynadáno. Dostala? Jo, jak to? Strašně řvu, prej. Jo. Tak nejeď, mu. Michele, prej hubne. Ty taky? Ty taky hubneš, Luno? No. S picou? Že? S picou? Za to já nemůžu. No, já taky hubnu nejradši s picou. Ona už byla hotová, to nešlo. Cože? Ona už byla hotová, to nešlo. No, přesně, to nejde. To byl hřích. Hele, vůbec jsem nalézt, tam kde jsi. Musíme pak dát ten art, jo. Je ta poslední kapka vždycky mizí nejdýl, ty. Jo, mizí, no. Hrozný. Michele, co tebe zajímá u ty hry? Máš nějaký dotazy? Můžeš rád zabít žravce pak. Což je jo, pro holky. Jo, to ti potom ukážu, až budem to šít. Žravce jsou pro holky. Jo. Tě zabiju. Já taky musím vstávat, no ty vole. To bude špatný ráno. Chá. Aluna nemusí. Ale tak možná, že spíš půjdu na to Extinction, než Aberration. Tak to by bylo možná lepší nápad, takže pokud si... Já musím zjistit, kdy vyjde, nevím prostě, kdy vyjde ještě. Tak to bych možná zkusil taky. To bych chtěl, akorát mi... Já neskušenej, tam budu hnedka mrtvej. Prej je docela, prej to bude asi těžký. Tak peace, měj se tady, čau. Kdo odchází? Kakao. Rozluč se s Kakajem. Já myslela, že odešel, ahoj. Tak, hodná luna. Hele. Když ty mě, pak jsi na nervy, jako. Jo? Jo. Máš svoje dny?
K tomu bych se jako nechtěla vyjadřovat takhle, jo? Dobře. Tak prej má. Ty jsi fakt pitomec. Čizu napíše, jo? Kakao. To je trošku zbržděný, jo, ale moc. No, takže Extinction si zahrajem, až vyjde. Krváce. Já doufám, vážně doufám, že se ten livestream nahraje. Proč? Na Ark, jo? Jako, já teda plánuju, a Luna tak plánuje, doufám, se vrátit na Ark, takže možná bych si mohl dát Ark. No, ale já bych dala hned Tribe spolu. Však dáme Tribe dohromady, ale chtěl bych možná si hrát tu novou Extinction, no uvidíme, no. Ten Ragnarok mě bavilo, ale na jednu stranu. Kdyby se mohl nahrát, ale Ark promýšlel. Hele, Kakao píše. Ark je super. Ark je super, jsme jedna velká rodina, přesně. Jako bylo to dobrý, no. To tak jsem, já jsem tam nahrál 500 hodin. Ano, já jsem tě navnadila na Ark, Michel, to máš pravdu, a teďkon jsem chtěla říct, než mě Marku přerušil, že musí točit videa z Arku. Pro tebe, aby si se v tom furt tak nepachtila. Já jak jsem se v tom pachtil, tyhle, to bylo hrozný, ty byl začátky. Jsme jedna velká rodina, no, to už asi ne, hele, Niky mě nemá rád. No. To asi ne, hele. 1400, ty vole, to je masakr. Tak vy tu hru máte dílo něco, ne? Já mu tak neměl jsem ji tak dlouho, ale věřím tomu, že bych to asi taky nahrál možná, no. To by mě zajímalo, víš, kolik máme mi hodin na ty Isle? Já tak 200 teďka, no, asi myslím, nebo podívej si. Já mám 154. Fakt jo. Kde já to zjistím, počkej. Kde je můj profil? To celkově se na tohle video momentálně, co se tykom natáčí. Podívalo 108 lidí. Fakt jo. A všichni odešli, takže jako... Takže já se nahovno. Tak sorry, no. Tak příště. No, jo, tak jo. Já si myslím, ne, já jsem to podle mě součet profilů, ne video. Tam je zhlédnuto 108krát. Fakt jo. No to tam vidím. To je zvláštní, že mi to ani nenaskákalo, ty jo. Já teď nemám moc čas na hry, pořád něco řeším, to jsme na tom stejně, holka. Jak kecá ta Luna, ne? Tady je non-stop. Taky furt něco řeším, ale no, tak hraju, jako jo, já, no, hraju, ale... já hraju rád. Jako jo, ale... Já teď jako jsem docela posedlej tou hrou. Je posedlost, ne? To strašný. Tohle hra to je prostě... Hele, já teda mám... závislost. Aktuálně mám. Vidíš, pak čuste, jo, čau. Jo, jo, měj se dobrou, čau. Ceně ještě ho nepíše, ale dívej. To jste bude ještě něco zajímavý. Hele, 240 hodin mám na Isle. Ty jo, to hraješ víc než já, jako. Na Arku mám 575, ty. No. Ty parchante. Mazec, no. Ale dojezd se a půjdeme zpátky nahoru k těm herbům. Jo. Ať Michel vidí herbíky, jsou hrozně roztomilý herbíci, hlavně když se narodí miminka. Hlavně nejlepší jsou gaviové, že? Říkám, dožer se. Jo, dožer se, to nejde žrát, ne? Jde? Jde, já to žeru celou dobu. Fakt? Koukej. Když mi zežral gigu, mě zbyly jenom rybs, jako víš, takže. Tak co je? Jseš full? Jseš full? Jo? Já už se stojí pryč. Akorát teďka bude tma, takže si nejsem paní jistý, jestli tam něco uvidíte. Já doufám, že jako jo, no, to je docela blbý. Jinak můžu... Já ti poradím, Michal, zapnout... můžeš si zhasnout doma a uvidíš to líp. A nebo můžu zapnout Night Vision, vidíš to? To jsem takový neřekl, že tady je Night Vision.
Jo, jo, Night Vision, Night svítěj, Vision. Svítěj oči. Ale jako upřímně Night Vision u většiny dinosaurů se ani nevyplatí. Tak. Jedině u dilosaura, protože ten jako vidí suprově v noci, jo, takže... A ještě u Taraptoru. Takhle přichází noc někde zakempit a schovávat se, protože jak tě najde dilo, tak jsi háje. Jo, no. Ještě by mě zajímalo, jaký je Night Vision u Dria, protože Drio je vlastně noční, dá se říct, nebo takhle. Já myslím, že bude Já myslím, že u Dria bude Night Vision podobná asi jako u toho Dila. U Dila, že jo, já si taky myslím. Ale Raptor má teď mě na první Night Vision. Ale Michelle píše, že bude mít dobrou, jako. Že hrála furt Ark, ale že včera jí ta hra nasrala, teda, nechci mluvit prostě. Ale můžu. Takže nic, a to mě něco připomíná. Mě ta hra tak tolika nasrala, že jsem myslel, že to rozkoušil má ten počítač a že prostě už to v životě hrát nemůžu. A stejně jsem se k tomu vrátil. A to samý bylo i tady. Ale takhle vzniklo to, že spolu budeme točit, protože Marvolfovi faily, jako co se tokrát stalo, to bylo třeba luxusní. Jo. A to třeba i s Monšou, když jsme byli, my jsme třeba šli. Hele, tam je tělo? Jo, vidím taky. My jsme chtěli třeba jít ukrát výverní vejce, stávili jsme tam hodinu, ale jsme u toho zdechli, jo. Co? Ukradli jsme dračí vejce, letíme domů a ona mi napíše, ty vole, já ho sežrala. Jako ale to je další giga. To je přesně ono. No jo. No, dneska máme štěstí na gigy. No ale žádný boj. Jde spát a jde na cígo a jde taky spát. No, já taky musím jít brzo za chvíli. Jako opustí to všichni, jo. Budeš, já to tady nechám puštěný a můžeš hrát. K čemu to bude, mě nikdo neuvidí. No, musíš se to... Zadáme něco běží. Zajímalo, co ho zabilo. Nevím, buď umřel hlady. A nebo ho něco zabilo, ale kdyby ho to něco zabilo, tak ho se sežere. A nebo to byl bíložravec. Abych se taky dal cíl. Máme tady dostatek potravy, což je fajn. Čím tu ale? Jo. Malinkýho. Za mnou je Rex. Malej Rex. Malej Rexík. Jak se bojí, ne? Kdyby byl pomalu. Ale má hlad jak svin. Musím jít, jinak by se sem neodvážil. Jo, no. To vždycky bývá takový to buď chcípnu, nebo prostě chcípnu hlady. Buď tak, nebo buď tak. Chcípnu, nebo chcípnu, no jako tak. Přesně, no. A z tohohle malinkého Rexe jednou vyroste takhle velký Rex. Možná. Za hodně dlouhou dobu a ještě mi tím desetkrát chcípne. Desetkrát, no to ano. Už je nažraný? Tak fajn. Asi jo. Vypadá to, že jo. Mám taky docela hlad. Já mám banán. Už se taky mohu hrát banán. Já se jdu na vidíš. Vodu taky nemám. Zdechnu tady. A ještě ty jdeš do práce? Nebo proč stáváš? Asi, jo, jde. Píše, že jo, že to zítra nepřežije v práci. Mě zajímalo, jak se tady nejde čas streamovací, ale nikde ho nevidím, jak bylo streamovat. Nevidím. Těžko říct, to bude asi vidět přímo na Twitchi. Pojď se dojíst, jestli potřebuješ. Ne, jsem full. Já taky. Jsem napít.
Mohli bychom teoreticky přijmout na losaury. Já bych taky četla, no. Právě tam jsem jako bimčo, co mě napadl. To jsou výhledy krásný. To jsem měl ukázat takovi. Já se tady trošku zorientoval. Co? Ten výhled, jo, pak tady víc, vidíš víc věcí a můžeš si představit trošku tu mapu. No, tam máš ty tři kameny, tam máš rádiovou věž. Jo. A máš tamhle u toho jednoho širokého kamene, tam je Luna Park a Herbie Lake. Tamhle nevím, tyhle, co tam je. Toho špičatýho. U toho špičatýho je taky lake. Tam je taky lake, no. Myslela, že kde je ten kanion, víš, nevím to. Kanion je tam. Tam je teďka jsem utočený. Aha. Tím směrem. Tam nahoře ten kopec před dáma, tak tam je to, tam je taky kámen jeden. Pod tím kamenem je kanion. No, vidím. Také blbej čas na streamování, 9:11 večer a v týdnu. No, že někdo se doufám. Musí mít na blbosti, že? No, já doufám, že se mi to uloží, no, uvidíme. Ale já už jsem našel, kde se, jak dlouho se streamuje, hodinu a půl streamuje. Ha, jsem král. To utíká člověk ani. Jo, no. Vůbec jsem nelez, to je moje místo. Jsi jenom připojil. Pušuj ode mě, to jsem já. King of the jungle. Diove? Víš co, víš, koho mě strašně alosauři připomínají? Ale samozřejmě strašně připomínají lvy. Provokuje parchant marňavej ty. Chce umřít asi. On žve výhružně, jako to se může. On ho zabil. Tak jako on do mě kousal, nebo teda zkoušel to. To je parchant. Asi chtěl umřít. Ještě. No, něco se porouchalo. Co se mi porouchalo. Dobrý. Brp. Už je to v pořádku. Jo, no. Takže co, jak to jsi to udělal? To máš puštěný? Moment, ty tam máš u sebe hnízdo. Mhm. Ty máš puštěný Twitch? Jen tak jako pauznutej. Mhm. Tam je jenom jeden člověk, co teďka? To jsi ty. Jeden divák, no to seš ty. 110 zobrazení, ale to je 110 zobrazení je jakoby kompletně celého kanálu, to není zobrazení toho videa. Admin tady je, koukám. Jo, myslel jsem právě byl telefon. Jo, no víš to. Aspoň to, on se vyspí.
Ale my pak vlastně můžeme si hostovat, ať pak můžu hostovat, můžu vysílat na svém streamu, já na svém a můžu si hostovat, to taky jde. Tak že, počkej, to zkusíme. Což je výhoda. Ale já teďka nevím, jak... Udělám host. Teďka nevím, jak... Ty lidi, co kecáš. Jo? Tam nějaký opožděný. Kam jdem? Jdem do Stampu? Říkal? Jsem do Stampu. Asi jo, ne. Udělám ten host. Nevím, já jsem to ani neskoušel, takže nevím. Já si taky neumím, že jo? Do Stampu, jako zkusit někoho zabít, jo? Třeba no. Nebo trips? Tam nikdo nebude. Uvidíme, co bude. No i když. Těžko říct, no. Teďka poslední dobou se mi zdá, že chodí někam prostě úplně na nějaký místa, kde... Já myslím, že chodí do kanionu totiž. Jako oni tam chodí hnízdy, víš. Hele, to něco běží. To je Uta? Nebo Dila? Uta. Uta Raptor. Jo, tam je ještě ten Giga, viď? Ale píše, že už je zpátky, ale že jde stejně spát. Dobrou. Taky zajdra, asi umřu. Měj se, čau čau. Čau čau. A je to pryč. Ty pak úplně v klidu z toho můžeš střihnout nějaký videa, když budeš štít, víš? To se do mě asi neprůjde, kámo. Cože? Ty vlastně nenahráváš, víš? Nahrávám, ale... Právě... No vidíš. Ono zas, čím víc materiálu... Přišlo místo. No a vlastně jsem se koupil disku tomu, že jo? Takže jsem neměl žádný místo. Nemyslíte. Kolik máš místa? To máš hodně, ne? U toho novýho kompu máš hodně místa, si myslím, ne? Moc ne. Ne jo. No já jsem měl Tera. A SSDčko. 356. A teď si koupil ještě Tera, takže mám dvě Tera, ale konečně trošku víc. Ale někdo má třeba, víš, což... Bych tam nahrávání na chvíli vypnul a zapnul ho asi až se bude něco dít. Jo, jo, určitě. Tak pojď. Co chceš, Michel, co chceš? Dneska kutka, o, nevěděla jsem, na co se ptám. A že jí to bavilo a že příště musíme hrát dřív. Jo, no. Třeba by to dřív, no. Tak pojď. Okej, kam jdem? Já myslela, že jdem do Krips teda, nebo do Swampu. Jsem to poslal kámoši, ani nevím, jestli se díval, možná asi taky ne. Archanti. Jsem to poslal někdo jiný. Ani neřekl, že už to je hodina a půl, tyjo, hodina a tři čtvrtě. No tak to ještě docela jde, jako. Takový dvě hočky je v pohodě na streamování. Jsem koukal, že třeba Sterak streamuje taky dvě hočky. Celkem dost. Kolikrát hraje mi 8 hodin v kuse, kámo, jako, takže... Kdo, co? No, že kolikrát hraje mi 8 hodin v kuse, víš co? Jo, no to je hlavně, ty vole, 8 hodin v kuse to nechce. Proč se o těch streamy nepohodit? Po víkendu můžeme hrát 8 hodin v kuse, co je pro nás úplně normální. No jakože až bude moc, že jo? Vlastně můžem, ale až se vrátím buď přednočně, nebo až se vrátím no. Noční. Ale jako to je extrém, no, si můžu. A
Ale jsem rád, že se to celkem ustálilo, že jsem z začátku si to pouštěl, jak jsem s tím měl docela problémy. A teď to je úplně v pohodě, jako netrhá se mi to, vypadá to pak, no nevím, no, možná se to trhá. Jo, tak koukám. Nevím, no. Když se pak podívá ten záznam, uvidíme. Takže to vypadá, já tady mám tu 3 sledující, takže vás vítám a díky moc, že se díváte. Že? Co? To je tak, když kolem něco běží. Dneska premiéra. A on prostě mele dál, to je prostě... Kdo mele? Ty, říkám, tak... že něco kolem běželo a ty prostě meleš dál vůbec. Tak to já nevím, že něco běželo. Tak se tady musím, já se tady říkám, musím věnovat třem lidem, co se dívají. Jo, jasně, to, že jeden z nich jsem já, druhej ty, jo. Jo, asi tak. Ne, ne, já se nedívám. Já to mám vyplý. Ach jo. No, no. Na první zkoušku ideálka. Ale nedělej, nedělej. Jsem to věděl, že to seš ty tentokrát. Ale minule jsi to udělal a zase jsem se lekl jako. Kdy? Tenkrát jsme hráli jako. Hele, tady je úplně prázdno, chápeš to jako? Poslední dobou tady je fakt prázdno. Kde všichni jsou? Ale na tom servu to je furt... Je tady prostě nikdo není. Tam swamp ten běží furt plný. Na dvojce tam jsou furt plný, ty swampy. Ticho. To byla voda. Ne, krips někdo je. Ty co? Myslím, že je někdo v krips. Myslíš? Ale zkusíme donut, to je při cestě. Naštěstí jsme jako najezený a máme hodně vody, takže je to v pohodě. A dáme do nut při cestě a... Tam to není. Není, není jo. Tak když už přečet... Vy jste viděli už od bridge, že není. Já vím no. To bída jako no. Hey Rex, Nier Spino, to mi řeknete, kde je Spino teda. Já ho chci z toho Spina, co chci žrat. No ale nemůžeme zkusit, můžeme zkusit Bean. Bean? Tam budou jenom mláďat. Asi jo no. Na parku se zdržují mláďata, to tam je to bezpečná zóna taková, je tam jídlo, je tam voda. Karno. Karno, to nedoženem. To je pro nás marný soupeř. Vlastně zlomí jenom já ten gigo. Chudák, tyjo, to bylo, to musel být naštvaný. To je jak ta šanta posledně, jo. Ale tak co ono, jako je to jeho blbost. To musela taky pěkně zuřit. To byl neskušený hráč podle mě, víš co? Hele, ASK, minutku, vydrž. Jo. I'm back. Jo. Luninka neměla co kurit. Taky mám žízeň. Kurit je žízeň. Hodně velkou žízeň. Musím pak to no. Musím si pak tam dát nějaký věcičky. Největší problém je, že tady fakt jako nikdo, ale nikdo není. Jsem to vrtat 8 lidí, jako. Co to je horší? Třeba ta jednička, ten server je takový divný, jak jsem
ani tím, že tady nikdo není, to je tím, že Rexům se každý vyhýbal. To taky jo. Jsem slyšel malýho Rexe. To jsi byla ty? Ne. Malýho rozpího Rexe jsem slyšel. A asi jsem ho i viděl mezi stromama. Kráčka a pírka. Že tady jsou strajkové, ale možná, že jsou dál ještě. Mě možná fakt tady kempují v Dundlejku. Hele, už tady je Rex. Malej, hele, jeden velký Rex a Subrex. A mu to chceš udělat tomu Rexovi? Kterýmu, malýmu nebo velkýmu? No, obou. Utočíš, já se půjčím z druhé strany. Nevím, zatím neutočím, zatím je pronásleduju. Jsou tady Aiky dvě. Ohlíží se. Ale neplížím se normálně. Protože mě vidí. Že by ho nějak chránil ten velký Rex, toho Sobrek se zříct nedá. Ale už na mě číhá. Číhá na tebe? Se zvednu. Když já ho nevidím. Jsme na něj útočit nebo ne? Takže já se to musím dostat, víš? Už ho vidím. Se schoval ten Subrex, kurá. Cože? Se schoval ten Subrex, kurá. Ale mluví spolu, no. Svahy jsou vždycky nebezpečný v tom, že na tebe může kdykoliv vylítnout. Kdo? Svahy. Když je ve svahu, tak na to může vylítnout, až vštěří ti první ránu a máš strašnou nevýhodu, když ti zlomí nohu a podobně. Takže za to si člověk musí dát fakt bacha. Ale ku podivu, jim to jeho to nějak nezajímá a jde dál. Hele, mám nápad jít do Rex Lakeu nebo do Canyonu. Mm-hmm. Takže si myslím, že Trips jako je zabitej. A v Beanu budou prostě jenom, jak říkáš, mláďata. Mám šízeň, mám hlad. Vydrž, já se skočím pro pití. Takže mě tady krej. Krej mi záda. Já nebudu zpátky.
Jsem zpátky, vlčáci a vlčice. Tak, můžem pokračovat. Jídlo jsem si neudělal, bohužel. My jsme můžli jíst nějakou důstek. Já jsem jedla banán. Sakra, jsem mohl taky jíst banán. No nic, no. Jo, ale ježíš, jsem si měl fakt pořád, no. Jo, to je mnohem lepší. Už to nemohu ani mluvit. Počkej, každé to jdeme do Dexlake, jo. Takže to musíme tudy. Zlatý alosauře jako no, tyhle mi na tom serveru je víc lidí, mi přijde. Víc lidí, to se neschovává. Já bych tam šla, no. Takže jsem jmenil, jako můžem tam jít. Já jsem dospěla. Já miminko. Moje miminko, budeš umírat. Babu. Je tam babu. Ale jako ale se zase roste rychle, takže... A je mama. Ale to, je půl zanácký, no, tak jako... Taky nic moc. Mě líbí tenhle záběr. Takhle to je nuda, ale když někdo vidí dva rekce, tak zdrhne, takže my nikdo ani nestačíme tady zjistovat. Když se boje rexu. Tak to kemplem, boj. Pardon. Hlavně to každopádně, hlavně tohle, tuhle hru moc lidí asi neznám, no, si myslím. Ale rex. Kde? Jsem slyšel, tak to Mario. Mě tuto hru málo lidí zná a myslím, že se to dost líbí jako mladším lidem, než to mi třeba, no. Ty dosávry jsou trošku pro děcka, no. Prej. Ale já si to nemyslím. Jdeme ho spopat? Já ho nevidím. A alosauři? Já ho taky nevidím. Ale slyšel jsem ho. Je schovaný, podle mě nás vidí teďka. Když se blížíme, tak se schoval. Ale... To neznělo jako Rex. Viď? Tam něco vidím. A jo, tamhle je. A je to Baby Rex. Já ho nezabiju, já ho jenom vystraším. Jako s jídlem jsme na tom v pohodě, no, takže... Asi jako nemá... Já chci jenom vystrašit. Nemá úplně cenu zabíjet. No je to Giga. Jo, tak to bych... Možná i kiko kilnul. No je to ten Giga, který jsme zabili předtím. Ale zase máme jídla dost, takže já to kašlem. Chce něco většího. To by bylo sadistické. Nemám mluvit. Co? Ono ho to poučí, že nemám mluvit a nerozví, že se ho no, no. A nebo naopak a vůbec myslím, že jsou všichni ostatní přátelský a... No, to bude, to bude jeho boj, ale. No. Já
jako určitě chci rozhrát ten Kingdom Come, ale plně nevím, jestli na to mám čas. Už tohleta hra sama o sobě dostává, že jde z času. A ten Kingdom Come si fakt chtěl užít, je prostě příběhovka, musím se věnovat fakt pořád. Je to jako zaklínač prostě. Ty jsi vlastně zaklínače vůbec nehrála, víš? Ne? To je chyba. To by tě bavilo, zaklínač. Fakt by ti to bavilo, si myslím. Co mohli dát zaklínače? Tohle to není jako mulťák, může se hrát každý sám, no. Zaklínač je fajn. Myslím, že asi stream ukončím. Takže půjdeme ještě na ty alo. Nikdo tady není. Teda myslím si. Si nejsem úplně jistý, jestli to má smysl, ale už je to spozdě, no. Zalo určitě můžeme jít, ale už můžeme bez streamu jít. Slyšel jsi to? Rexové. Možná Rexpino. Uvidíme. Rex a Subrex. Je tady sám. Ale něco jsem teďka slyšel v tom lese. On krvácí, ten Subrex. Co? Že ten Subrex krvácel. Že ho tady něco kouslo. Teďka bych měl začít mluvit anglicky, protože začne být období, kdy na druhé straně polokoule začíná být. To si to užij, se mnou s tím nepočítá. Odpoledne, abych oslavil i jiný. We are just on a carno. Teda there is carno. Myslím, že půjde blíž, ale bohužel. Dáme kaňon asi, ne? Tak co, ukončím stream asi, ne? Dvouhodinový stream je až, myslím. Klidně můžeš. Já bych možná šla udělat ten souboj těch Rexů, ale já bych spát. Jo. Hele, Rex tady na mě číhá. Co
se asi odlašuje zrovna. Nevím, co měl v umyslu, ale ty se odlašoval, podle mě. Přátelské pozdravení. Tak já si myslím, že z toho streamu toho bylo dost a ukončím ho, protože pro začátek to stačí. Záznam si budete moct nejlépe. Já nevím, jestli mi, jestli se mi tam nahraje ten záznam, nebo jestli... Uvidím, jo. Otázka, no. Hele, tak já to vypínám. Jako test dobrý. Tak čus vlčáci a vlčice. Krásný pozdrav.